fašistické ideály. Hele! Za trafo? Ženská. To pak já, stará ženská, bych vám tajemkovala a křižovkovala. Tak to šel, malej, kulatej. Co by mě možná být v druhém čase? Tady tomu začínám rozumět. Zajdu si tady kon za plentu, dám si tady nějaký tostový masíčko, nebo co to tady mají. A rozmyslím si, kdo z vás měl důvod nechat Stalina zmizet. A ty, Ježovi, ty mi přiveď všechny podezřelé. Takže úplně všechny. Jestli tady tomu začínám dobře rozumět. Nazdar! Podle scénáře! Ježové, kdo to je? Tonda! Podezřelý Tonda! Ježové, řekl jsem vám snad, abyste sem přivedl nějakého podezřelého Tondu? Ne! Ježové, měl jste snad nějaký důvod, abyste sem toho usmrkance přivedl? Ano!
Ježové! A nebyl ten důvod čirou náhodou, třeba náhodný výběr? Ano! Ježové, okamžitě ho odveďte tam, kde jste ho sebral, vraťte ho mamince a nahlašte ho na sociálku, nebo já nevím, ale okamžitě. Jdi za mámu! Ježové, než nám všem odhalíš, kde Stalin je, tak bychom ti chtěli něco sdělit. Ať už to dopadne jakkoliv, tak Stalin je věčný. Jo, tak jestli tak...